Jsem vystudoval původně Kultu elektro, později na Vysoké škole strojní elektrotechnické a se zaměřením na energetiku dokonce. A teprve v pozdější době, zhruba před nějakými 10 lety, jsem studoval psychologii. Celoživotně mě fascinovaly technologie, já jsem čtenářem z sci-fi. Já jsem někdy před těmi 5-6 lety se mi zdálo, že nějak o těch nanotechnologiích se mluví čím dál tím víc a začalo mi to připadat jako taková zajímavá oblast do budoucnosti pro podnikání. Tak jsem v té době pojal myšlenku, že si založím nanotechnologickou firmu. Já mám ještě takovou možná pro někoho nepříjemnou vlastnost, že v momentě, kdy mě něco natkne, tak to všem lidem kolem sebe vyprávím a přesvědčuje, že je to úžasná věc. A tak mě nadchly nanotechnologie a tak jsem své okolí, tak jsem vlastně přesvědčil mého bývalého spolužáka z té fakulty elektro a kamaráda, aby se mnou založil firmu. Mě na nanotechnologii baví taková ta velká kreativita a novost a ty možnosti, které sebou přináší, protože nanotechnologie vlastně nejsou nějakým jakoby novým oborem nebo průmyslovým odvětvím, ale je to technologie, která prostupuje všechny oblasti života člověka, kde může hodně změnit a přinést nového. Tak mě na tom baví ta kreativita. Já si myslím, že jsem kreativní člověk. Nanospace je výrobcem lůžkovin. A Nanospace právě nabízí lůžkovinu, která má speciální textily s nanomembránou, která dokáže roztoče, ale i jejich alergeny zachytit a nepustit je k tomu alergikovi. Takže naším takovým hlavním zákazníkem je alergik, ale nejen. Jo. Jsou tam potom lidé s různými typy poruch imunity a i lidé, kteří prostě chtějí mít kvalitní spánek a spát v čistých lůžkovinách. Co se týká alergií a fungování protiroztočových nebo antialergických lůžkovin, tak vlastně naše rodina je úžasný testovací materiál, protože já celoživotně mám alergii, moje dcera Lucka má alergii, takže my vlastně naše výrobky vždycky testovali na sobě a fungují. Jsme velice spokojení a spíme v lůžkovinách Nanospace. Ty výsledky se dostavují okamžitě. V momentě, kdy člověk vybaví své lůžko buď tedy těmi protiroztočovými povlaky, anebo si přímo pořídí polštář a peřinu, která už je vyrobená z té nanotextilie, tak hned vlastně po první noci pocítí úlevu. A my máme teď už vlastně za těch několik let, co Nanospace funguje, vyrábí a prodává své lůžkoviny, tak máme mnohokrát vlastně dostáváme zpětnou vazbu od našich zákazníků, že to skutečně funguje tak. Tak ta lůžkovina, když si vezmete do ruky tu textilii, tak to vypadá jako normální textilie, ale ona je vlastně sandwich. To znamená, že jsou to dvě normální textilie, kde mezi nimi je právě ta nanomembránka. Nanomembrána laik si pod tím těžko něco představí, ale nejlepší přirovnání je, že to je taková jemná pavučinka, která je právě zalaminovaná mezi dvě normální textilie. A ta jemná pavučinka je jednak utkaná z nanovlákna. Nanovlákno to je velmi tenké vlákno, 1000krát tenčí než lidský vlas. Ale to, co funguje právě v těch lůžkovinách, to není ani tak tenkost toho nanovlákna, ale velikost pórů v té pavučince. Protože každá pavučina má nějaké otvůrky a ta nanopavučina, nanomembrána má ty otvůrky velmi malé. Oni velikostně měří něco kolem, nebo ten průměr je něco kolem 100 nanometrů. Roztoč, když si to zase porovnáme, tak jeho velikost vůči velikosti toho otvoru nanotextilie je jako velikost nějakého slona nebo dinosaura, který by chtěl prolézt myší dírou. Ale ona neprojde ani molekula jeho alergenu, která měří něco kolem 1-5 mikrometrů, takže víc jak 10krát větší, než je otvor v té nanomembráně. A to je vlastně ten princip, takže ta nanotextilie s nanomembránou uvnitř je mechanická zábrana proti průchodu jak roztočů, všech možných mikroparazitů a jejich alergenů. Ale zároveň, protože my chceme spát v lůžkovinách, které jsou prodyšné, které sají náš pot, tak zároveň ten otvůrek je dostatečně velký, aby prošla malá molekula kyslíku nebo vody. Začátky Nanospace
nebyly jednoduché, protože my Nanospace vlastně financujeme z našich vlastních prostředků. Nanospace nemá žádného, nebo dosud nezískal žádného investora, takže až budeme jednou psát ten příběh Nanospace, tak budeme říkat, my jsme začínali z nuly. Když jsme začali vyrábět, tak už to pro nás bylo těžší finančně, protože najednou jsme si uvědomili, že potřebujeme nějaký kapitál na nákup materiálu a tu výrobu zboží, protože od nákupu materiálu, výroby až k tomu hotovému výrobku, který musí být připravený na skladě a pak si ho někdo objedná, tak je další cesta, je tam nějaký časový úsek a to je třeba profinancovat. Tak jsme do toho zase vložili další své peníze. Takže taková byla cesta Nanospace. No my jsme se snažili získávat, já nevím, úvěry od banky, což bylo těžké, protože Nanospace byl de facto startup. Bylo takové období, kdy jsem já docela ztrácel výdrž a naději, kdy jsme prodávali, já nevím, několik výrobků za měsíc a jsem si říkal, jestli to má vůbec cenu. To byl moment, kdy do toho vstoupila moje dcera Lucie a říkala, tak takhle ne. To byl vlastně ten moment, kdy jsme začali vytvářet takový ten obsah pro sociální média a vlastně ten příběh a to vysvětlování toho, co Nanospace nabízí koncovému uživateli. Protože s nanotechnologiemi je takový jeden velký problém, ale zároveň výzva, že nano je něco, co prostě není vidět, co se těžko představuje. Někdy lidé mají i strach, že to je neviditelné a že jim to může něco udělat. A my jsme vlastně díky Ludce začali víc pracovat na tom, aby jsme z toho neviditelného udělali to viditelné, ale ne vědeckým způsobem, který pochopí jenom věci, ale způsobem, který pochopí obyčejný člověk. Bylo to vlastně i období, kdy vznikla Asociace nanotechnologického průmyslu České republiky, což je sdružení nanotechnologických firm. Tam vlastně jsme stejným způsobem začali propagovat české nanotechnologie a vznikl vlastně i název takového projektu, který běží od té doby do současnosti a jmenuje se Česko je nano. Tak my jsme v Nanospace hrdí na to, že jsme přišli úplně s novou koncepcí, s novým výrobkem, že jsme sice malá česká firma, která neustále bojuje o to, aby vydržela na trhu a aby vlastně úspěšně ten výrobek prosadila nejenom v Čechách, ale i v zahraničí, ale jsme vlastně originální. A my do této chvíli nemáme ve světě konkurenci, která by pracovala se stejným nanotechnologickým konceptem právě brůškovina pro alergiky. Náš kamarád z firmy Pardan, který je takovým jedním z průkopníkem nanotechnologií a my ho máme moc rádi, protože on je i takovou inspirující osobností, Honza Buk, který říká, že peníze kazí kreativitu, tak ono na tom určitě něco je, protože i když se teď díváme nazpátek, jak v Nanospace, ale i v asociaci nanotechnologických firm, tak my jsme úplně s minimálními prostředky to spoustu dokázali. Vedle toho nanotechnologické firmy, aby rostly a přerostly vlastně ty hranice České republiky a staly se globálními hráči, tak peníze potřebují. Asociace nanotechnologických firm to byl můj nápad někdy před těmi 5 lety nebo 6, kdy vzniknul Nanospace a já jsem se v té době, ještě když jsem si myslel, že Nanospace bude prodávat nanotechnologické výrobky, tak jsem se začal nějak orientovat v tom, jaké nanotechnologické firmy v České republice jsou a co vyrábějí. A to, co já jsem zažíval, byla opakovaná fascinace vynálezy, které tady máme. Ta fascinace u mě měla takový dopad, že jsem si říkal, o tom by mělo vědět víc lidí, to by mělo být něco, co i vlastně náš stát, s čím se náš stát prezentuje v zahraničí. A ty nanotechnologie potřebují nějakou lobby. A napadlo mi, že by bylo fajn založit nějakou asociaci. Trvalo to asi rok, kdy jsme právě s takovou malou skupinou lidí museli přesvědčit a dát dohromady nějaký počet nanotechnologických firm. A ono se to podařilo. Na konci roku 2015 vznikla asociace nanotechnologických firm. Těch zakladatelů bylo 12, teď už máme téměř dvojnásobek členů. A naším cílem bylo skutečně vytvořit takovou lobby, aby o českých vynálezech a o českých nanotechnologií věděl celý svět, ale hlavně to téma bylo v povědomí českých občanů, ale i českých politiků, kteří ho potom mohou nést dál, českých diplomatů. Asociace nanotechnologického
průmyslu pro vlastně své členy a tím i pro Nanospace je nejlevnější PR agentura. Což znamená, že vlastně asociace pracuje s médii, asociace pořádá akce typu Nanoden, kde prezentuje výrobky a své členy, takže vlastně dělá za své členy poměrně robustní, silnou PR a členy to vlastně nestojí téměř nic, nebo členové platí nějaký roční příspěvek. My jsme v Nanotechnologické asociaci, kde je nás teď vlastně 22 členů, 22 firem, tak jsme vytvořili takovou úžasnou nanorodinu, tomu někdy říkáme, že se navzájem vlastně vznikla přátelství, která daleko vlastně přesáhla to téma nanotechnologií. A já si vždycky říkám, když se setkáme třeba v rámci akce typu Nanoden nebo nějakých zahraničních akcí, tak je to jednak o té prezentaci navenek a jednak tam vždycky proběhne něco mezi členy, na něčem se domluví, pomáháme si. Se stane třeba, že teď jsme měli prezentaci třeba v Drážďanech, jsme dělali Nanoden a tam skutečně mohlo jenom málo firem, tak jsme tam, ti, co jsme tam měli, tak jsme tam prezentovali i další výrobky. Je to o pomáhání, o kooperaci a to je něco, z čeho mám také velkou radost.